Thank you.
Thank you.
Střelil hráč s číslem 40, Jiří Kárlin, asistoval mu hráč s číslem 16, Thank you.
Asistoval mu hráč číslo 58 Filip Zakonov. Stav utkání Boleslav Panthers 4-0. Thank you.
Čas 23:20. Branko domácí, střelohráč číslo 10 Mikuláš Komárek, asistovat hráč číslo 37 Štěpán Švejda. Stav utkání Boleslav Panthers 6:0. Čas 24:00 na 2 minuty zasekání dovolil hráč hostí z číslo 12 Karel Petra. Číslo 37 Štěpán Švejda, asistoval hráč číslo 20 Martin Vlkoč. Stav utkání Boleslav Panthers 7:0. Thank you.
čas 28.51. V branku domácí střel hráč číslo 21 Daniel Hodl, asistoval hráč číslo 21. Stav utkání Boleslav Panthers 8. Thank you.
Thank you.
57:56 na 2 minuty zasekání byl doloučen hráč hostí s číslem 49 David Kochlovský.
3.14, v ranku domácím střelovrát číslem 16, tady Ráš Roust, asistoval mu hrát číslem 40, Jiří Kámen. Stav utkání Boleslav Matex, 10-1. Dobře, jo? Mě tě bude stáhnout. Můžeme mu to porovnout.
45-28. Branko domácí, střela hráč číslo 40, Jiří Gárny, asistoval hráč číslo 24, Marek Koryt. Stav utkání Boleslav Panthers 11-1. Hold to, hold to, okay, huh?
51-46 jako domácí střelohráč číslo 61 Adam Lajek, asistovaný hráč číslo 21 Daniel Gol. Stav utkání Boleslav Matez 13-1.
53-24. Branku domácí vstřelil hráč číslo 37 Štěpán Švejda a zastavil hráč číslo 20 Martin Tokoš. Stav utkání Boleslav Pater za 14-1. Thank you.
68-34 Drago domácí, střel hráč číslo 2 Zdeněk Vyhnánek a asistoval mu hráč číslo 95 Filip Kučera. Stav utkání Boleslav Panthers 15-2. Thank you.
Thank you.
35-34. Po domácích střel hráč číslem 16 Tadeáš Rous asistoval mu hráč číslem 40 Jiří Kármen. V čase 65-45 Radko Hostí střel hráč číslem 13 Jan Slavata asistoval mu hráč číslem 76 Jan Valdouzer. Stav utkání Boleslav Panthers 18-3. Thank you.
Thank you.
Thank you.
All right.